Můj dnešní host zhruba před 12 lety skončil s prací v kanceláři a vydal se do světa. Učarovala mu hlavně místa, kde je věčná zima, anebo řekněme, diskomfort. Uplynulé tři roky pracoval jako profesionální průvodce na Špicberkách, Teď dělá podobnou práci na lodích směřujících k Antarktidě, Hebridům, Špicberkám prostě k odlehlým místům země. Baječně fotografuje a také spolupracuje se zo Praha Polární průvodce a fotografian hvízdal. Vítám tě tady. Ahoj. Ahoj, dobré ráno. Začnu citátem. Kdy když jsem na Aljašce potkal Haskyho, byla to jasná volba. Co se tam stalo v tom BAMFu? Uh, tohle bylo teda v Carcrossu na hranicích uh, Aljašky, Yukonu a vlastně britské Kolumbie. A já to přirovnávám, já jsem vždycky, vždycky, když jsem třeba chodil s nějakou holkou, když jsem byl mladší, tak jsem nevěřil tomu gut feelingu, něco, co cítíš uvnitř jako instinktu. A jak jsem stárnul tak najednou jsem začal zjišťovat, že taky mám nějaké jako vnitřní pnutí a že v určitých situacích cítím, že bych něco měl dělat. No a s tou čubinkou, kterou jsem potkal na Aliašce, to bylo jasný a vlastně to odstartovalo následujících šest let mýho života, kdy pro mě nejdůležitější věc byla bejt space kama venku. Mm -hmm. A vlastně to odstartovalo nějakým způsobem i kariéru, kterou mám teď jako fotograf, anebo jako průvodce na té malý, malý expediční zaoceánský lodi. Jeden pejsek který leží u tvých nohou, my ho pravděpodobně neuslyšíme, protože ona je nesmírně hodná. Je to aliašský hasky? Tohle je aliašský hasky. Co už má za sebou? Tohle, tohle je moje líderka ze Špicberků a pokud bych to nějakým způsobem měl popsat, tak já, když jsem poprvé přišel na Špicberky v úplný tmě. A... Takže ty jsi přicestoval v polární noci. No, já jsem byl To je krásný začátek. Já jsem byl hloupý, já totiž, když už jsem v té době, už jsem pracoval v Kanadě jako mašer, nebo spíš jako uh, guide, nějaký vůdce psího spřežení a snažil jsem se získat práci kdekoliv v Evropě. A dostal jsem nabídku od Green Dog Svalbard, Jenže já jsem nikdy neslyšel o Svalbardu. Já samozřejmě jako německá nebo holandská tradice známe Špicberky, mm -hmm. ale Svalbard jako název jsem nikdy neslyšel. A tak jsem dostal od nich nabídku práce a ptali se, jestli můžu přijet z listopadu, tak jsem říkal, jako, že jo. A zhruba, zhruba za 14 dní jsem dostal 80 stránkový manuál jak to vlastně dělat, protože náš šéf je voják, takže jsme velmi, velmi organizovaní. Já se s tou společností pořád identifikuju. No a když jsem tam přišel poprvé mezi těch 30 psů, se kterými jsem vlastně strávil 4 roky, tak tam mezi nima byla jedna čubinka, která skoro nevylejzala z boudy. A my jsme se okamžitě zamilovali asi protože že jsme se báli úplně stejně toho, co přijde. <laughs> já, jsem se nikdy, já jsem se nikdy nebál přiznat, že jsem měl z něčeho strach. Ty špicberky jsou plný mačo, mačo, průvodců, který předstírají, jako že, že, všechno, je to v pořádku, že, to je všechno neboj. v pořádku a pak člověk jako zjistí, že, že to tak úplně není. Takže každý člověk má jiný způsob, jak se vypořádává se strachem. A samozřejmě se to posouvá těma zkušenostma, má člověk projde, ale já jsem ze začátku byl naprosto, naprosto zděšený z toho, co se tam bude dít. Stejně jako Moron. A tak jsme se zamilovali. Moronka leží a je hodná. Moronka je vždycky hodná. A tak jsme se zamilovali. A projeli jsme spolu celou tu moji profesní kariéru tam, a pak jsem ji vlastně adoptoval a teď mm -hmm. spolu trávíme veškerý možný čas. No, my se dostaneme k těm nebezpečím, z kterých může mít člověk reálně na špicberkách opravdu strach, k ledním medvědům a tak dále. Ale ještě bych se vrátila k těm psům, hmm. protože ty si někde řekl, že na začátku úplně té své kariéry, to bylo ještě v Kanadě, si byl hrozný mašer. Cituji, byl jsem rychlý, prudký a psům jsem nevěřil. Hmm. Jak se to tohle změní, aby vlastně člověk byl tak suverénní, že ti psi udělají všechno pro tebe? To přijde s tím, když vám nafackujou špicberky, protože, protože ta Kanada byla opravdu, když řeknu trošičku umělá, je to čistě turistický produkt a kdy vlastně vezmeme psy v Albertě, v Kenmore nebo v Banfu, vezmeme pejsky z toho našeho psince a vyvezeme je na jezero nahoře. A ve třech tisících metrech je to naprosto neuvěřitelný místo, natáčel se tam třeba Revenant a podobné věci, takže to byla ta první vášeň, když jako jsem vlastně zjistil, že řídím osm psů na zamrzlém jezeře v Kanadě, ještě mi za to platí. A bylo to prostě dokonalý, jako pro člověka, co má rád Jacka Landna a přemýšlí, přemýšlí o přírodě, tak to bylo úplně nádherný. Ale zároveň jsem většinou měl jenom dva hosty, takže jsem se staral o jedny sáně, měl jsem osm pejsků, plus minus se tam nemohlo nic stát, uběhli jsme jednoduchý okruh a tím to končilo. Bylo to super na naučení se s přívěsama, na to, že si prostě za jeep zapojíš přívěs, do něj dáš 42 psů, vyzvedneš si hosty, teďka dojedeš k tomu jezeru, samozřejmě si to všechno nastejkuješ, připravíš si tam ty pejsky, organizace práce a obecná práce s těma psama ale já jsem hrozně běhal. Já jsem, to chtěl, já jsem to chtěl, všechno uběhat. A vlastně to mašerství si myslím, že je komplexní práce, kdy vlastně ty psy přejímají to, jak se cítí ten mašer. To znamená, že když jsem se pak dostal do fáze na Špicberkách, když už jsem byl třeba tři roky, tak jsem prostě viděl, že jako rychlejší pohyb udělám velmi, velmi zřídka, a většinu toho omlaskám, vokřičím a vytvořím tou přípravou předtím, protože ty psy mi potom věří, já je dokážu mnohem líp číst, dokážu je mnohem líp skládat dohromady, jsme mnohem socializovanější a zároveň v Kanadě jsme měli mezi 8 guideů z 200 psů, tady jsem dostal prostě třicítku svojí. Takže to je naprosto nádherný, to je prostě jako sen, dostanete 30 psů, pušku, sáně, auto, satelitní telefon, pistoly, a, a protože tam nikdo nikoho nepřebaluje, a protože je to společnost, která těží z toho, že. Ano, Norové nepřebalují. To, norové nepřebalují. To a, je, no, prostě. a dánové z Gronska už teda vůbec nepřebalují, nebabysitují. Takže vlastně pak zjistíte, že, že to je jenom na vás, což je ze začátku strašidelný pocit. Aspoň pro mě, protože já jsem perfekcionista a vždycky mi třeba vadilo, když jsme vezli norové jsou blázni, takže ty si vemou v úplný tmě v minus 30 prostě tříletý děcko na sádě. A jedou na výlet. A jedou na výlet, no. Tak jsou to, jsou to objevitelé, jsou to vikingové. A já jsem strašně moc bojoval s tím, že ty věci nebyly najisto. Jo, tady prostě jsme v Praze, tak si koupíme jídlo, prostě večer jdeme někam, tohle ráno se probudíme, sedneme do auta, jedeme do práce a tady prostě ze začátku přišel naprosto, naprosto brutální strach, jako co, když se to s prominutím podělá, co, když ho tam potkáme a je úplná tma, a mám prostě důchodce, který neumí anglicky a neví, jak to vlastně řídit, a do toho 30 psů, což je taková dynamická, dynamická skupina a, jed, a jeden medvěd. A jeden medvěd třeba. A kamarádovi se, kamarádovi se to stalo, mě naštěstí úplně takhle ne. Ale tak ten začátek vám nafackuje a vy začnete přemýšlet a číst, jak to vlastně udělat, aby celý tohle. – Ty jsi říkal, že teprve ty špicberky tě udělali jako mašera. Hmm. Dole pod stolem je moronka, která si říkal byla zakřiknutá. Jak se z moronky stane lead dog a z mašera se stane lead dog zakřiknutého, který vlastně se říká tady to je šílený, kde jsem se to odstal. Tak u mě to bylo tím asi, že jsem prošel tou polární nocí, kdy vlastně v tu chvíli, kdy nevidíte, tak hlava velmi často pracuje se scénářema, který jako nejsou reální. Mm -hmm. Jako když jste ve tmě, tak je pro vás mnohem těžší jako věc ze začátku, než když je den, protože když je den, tak pořád máte viditelnost 400-500 metrů a kdyby tam ten medvěd byl, tak vlastně dokážete nějakým způsobem s tím pracovat. Zastavíte sáně, prostě připravíte se na to setkání a můžete vypustit psy a udělat všechny ty věci, které se jako učíme a umíme, zatímco během té tmy to úplně nejde. A ti psi nebudou signalizovat, že je tam medvěd? Signalizují to, my jsme, my jsme měli hodně blízko medvěda párkrát, a signalizují to spíš výrazem těla. Pokud máte psy, který jsou věčně nadšený a signalizují to třeba tím, že mají postavený uši, a nebo postavený vocas, a potom najednou jedete nocí a vidíte, že celá ta smečka je jako utáplá, tak se prostě něco děje. Kdyby tam byl sob, tak oni jsou většinou právě naopak jako vzrušený. Zatímco tohle se mi stalo jednou a za dvě hodiny jsme měli vlastně medvěda okolo. Takže je to, spíš, je to, spíš, na výrazu na výrazu těla a co se týká mě, tak mě se to strašně spojilo. To znamená mě, když ta zim vlastně ta tma. Já od začátku věděl, že je to nejlepší věc, která se mi v životě stala. Akorát prostě chvíli bolelo než jsme se dostali do té fáze, kdy jsme opravdu začali být skvělí. A to se spojilo s tím, jak odchází tma a přichází světlo. Řekni mi, jaké jsou špicberky v únoru. Špicberky v únoru jsou nejkrásnější místo na světě. A já doufám, že... Trošku kosa, dobře. Kosa to tam přeskočíme. je, ale mě baví, mě baví strašně ta naprostá čistota. Já jsem hodně času trávil na Zélandu, v Kanadě, v Norsku, Švédsku a ty země mě fascinují tím, jak jsou neuvěřitelně čistý a minus 30 bez větru, je nejkrásnější počasí, jaký může být. Co uvidím? Na Špicberkách. V únoru. Ono, ono vlastně končí polární noc, takže na konci i na začátku polární noci je období, kterému se říká modré přítmí. To znamená, že to slunce už se pomalu blíží k obzoru, ale pořád je nízko, to znamená, že ta noc není úplně tmavá, ale ze spoda vlastně vidíte modrou, která se postupně začne měnit uh, ve fialovou, v nachovou, v růžovou. Většinou okolo 14. února je první svítání na východním pobřeží, takže si třeba lidi berou sněžný skútr a dojedou na kopec, odkud poprvé vidí, že slunce zpátky přišlo do Arktidy. A je to slavnost? Může to být slavnost. Slavnost je potom, a to je teda nejkrásnější věc, kterou jsem asi viděl na cestách a vždycky u toho brečím do slova. Když poprvé přijde slunce do Longyearbyenu, Běnu, je to většinou okolo 7. března, tak je takzvaná slavnost slunce a my máme schody od nemocnice Sykehus Strape a to jsou tak takový schody, kde je zvyk, že když máte nějaký problémy, ať už zdravotní nebo psychický, tak si na ně jako stoupnete a oni odejdou. A u těch schodů se Já se... ani nemusím do té nemocnice no, dojít jasný, a řešit, ne, ne. to jenom zůstanu Všesně, na těch schodech. Přesně Super. tak. A u toho se sejdou dětičky a začnou vlastně, začnou, zpívají se písničky, jsou tam, je tam celá základka, celá školka, na hlavách mají klobouky ve tvaru slunce a vlastně zpívají písničky a pak vlastně ty si v Longyearbyenu byla, takže víš, že jsou tam vysoké hory. Mm -hmm. To je ten důvod, proč vlastně první slunce dosáhne Longyearbyenu až zhruba tři týdny potom, co vlastně přijde slunce na Špicberky. Já jim říkám bezhlavé hory. Bezhlavé hory. A těsně předtím, než to slunce začne přicházet, tak oni začnou v norštině skandovat slunce, slunce, pojď k nám, slunce, slunce, pojď k nám. Začnou všichni jakoby takhle vřískat, hlavně ty dětičky a potom vlastně to přijde. A já jsem měl to štěstí, že vlastně ve třech ze čtyř pokusů jsem to viděl, tohle. No a pak se pije šampaňský a jí se kraby a dělají se všechny takové věci, věci, které by lidi měli dělat. A ještě jedna perspektiva, my jsme byli vždycky spjatý s přírodou v rámci nějakých zemědělských cyklů, v rámci toho, co se dělo i tady ve střední Evropě. Teď už vlastně vůbec nejsme, protože si všechno koupíme. A na těch špicberkách to opravdu je, že v té tmě je člověk takový uzemněný. Pracuje mnohem víc, spí se maximálně 8 hodin, nechodí se moc do hospody, protože, protože, kocovina za 24 hodinový noci je prostě... Strašná. Je prostě průšvih. A tady s tím pak, když přijde to slunce, tak ono, ono to v tobě rezonuje, vlastně i psychicky. No, to, to, není jenom o tom, že tam prostě něco děcka křičí, ale to slunce znamená život. To slunce znamená, že z té tmavý černý Arktidy, kde jsou jenom čtyři zvířata, sop, medvěd, liška a tetřev nebo bělokur, tak najednou se stává místo, kde se vytváří spousta fitoplanktonu, přitáhnou tam ptáci, přitáhnou tam velryby a zase začíná to nekonečný pětiměsíční léto, kdy slunce neopouští oblohu, který pak zase přejde v tom modu přítmí a začne zase ta zima. A ten ek, to je neskutečný. Zvuky. Zvuky na Špicberkách hmm. jsou specifická věc. Tetřívek umí dělat hrozné věci. Nebo tetřívek, <laughs> ten bělokur, Tarmigan. Jo, jo, No, jo, jak dlouho trvá, než si člověk zvykne na ty místní zvuky? Na vítr, na, na, takové ty zvuky, které by tě měly zneklidnit, anebo naopak, kdy víš, co je co a vůbec to s tebou nic nedělá? Já si myslím, si myslím že, to bylo, že to bylo třeba půl roku nebo ty tři měsíce. Já vlastně, my máme většinu Západní pobřeží Špicberků ovlivňuje Golovský Prout, mm -hmm. a takže teplejší proud, právě proto je tam Longyearbyen, právě proto tam byly ty osídlení. Zatímco východní pobřeží ovlivňuje Sibiřský proud, který je mnohem chladnější, to znamená, východní pobřeží je zamrzlý a právě z východu přichází ty stormy, ty bouře. A řekněme, po roce jsem to začal strašně milovat. Já to miluju, čím horší počasí, tím lepší. Potom už, když máte když už víte, že jako celý ten systém funguje, tak za prvý je naprosto neskutečný pozorovat ty psy, když opravdu jdou na hranici svých vlastních možností. Je úplně nádherný je vidět bojovat proti větru a pracovat s tím, když třeba Moron se otáčela a ty prostě víš, že jí musíš dodat, že jí musíš dodat tu sebedůvěru, aby to zvládla. Mašeři, když už je to jako hodně špatně, tak vlastně jde teď před těma psama a oni vás vždycky budou následovat, protože je to loajální zvíře. To znamená, ale... když se mi lead dog začne otáčet, tak já se vypřáhnu a du před ním. Přesně. A třeba, třeba, a nebo vedle něj dáš psa, který třeba není tak dobrý, třeba je trošku hloupější nebo uh, méně schopný, ale zase bude držet, bude držet tu linii a půjde proti tomu větru. Což moronce se občas nechtělo, protože je, to, protože, je to, protože je to princezna. Takže takhle se dá užít uží ta bouřka a potom vlastně ten vítr začíná zpívat. A pokud máte 120-130 km za hodinu, jako opravdu arktický vítr, který prolétá vá těma, těma údolíma těch ledovcových řek, tak je to vlastně, a, a nebo, nebo jako když vám nasněží metr sněhu tak je to vlastně strašně nádherný. Jan Hvízdal, polární průvodce, dneska mým hostem. Pořád jsme na Špicberkách. Na adrese dotazy zavináč rozhlas.cz se ptají naši posluchači. Martin se ptá na setkání s ledním medvědem. Může polární průvodce vystřelit kdy a za jakých podmínek? Takže co se týká setkání s ledním medvědem, tak uh, je strašně moc odlišných přístupů podle toho jakým způsobem se to vlastně stane. Takže můžu popsat třeba můžu popsat třeba setkání, kdy opravdu toho medvěda vidíte na 200-300 metrů. V tu chvíli, v tu chvíli byste samozřejmě měl zastavit skupinu a měl byste toho medvěda sledovat. Vždycky je důležitý, důležitý toho medvěda, toho medvěda číst. No a co a čtu na tom medvědovi? Jestli je zdravý, jestli je hladový? První, první, na co se koukáte, je to, kolik vlastně má tuku ten medvěd. Mm -hmm. To, v jaký, v jaký vlastně fyzický kondici je. Teď jsme třeba na špicberkách, na špicberkách měli medvěda, který nás ani na 100 metrů neviděl. Proto to, že lední medvěd dokáže dojít, uh, pokud, bude mít uh, dostatek kořisti, tak on dokáže sníst na posezení 25% svojí váhy. To znamená, bavíme se o 150 kg tuku, třeba tu leně pokud má tu veně bousatýho nebo něco takového. A během týdne nebo dvou týdnů on je schopen změnit svůj metabolismus na fázi, který se říká walking hibernation, to znamená jako chodící spánek a v tu chvíli se připravuje na to, že třeba 7 až 8 měsíců bude bez jídla. To znamená, my když jsme potkali tohohle, to bylo na sedm ostrovů na Špicberkách, zhruba tisíc kilometrů od severního pólu a ten nás vlastně neviděl. Ten byl tak tenonkej, tak hubený, že vlastně, že vlastně prakticky halucinoval a bylo strašný, i když jsme stříleli signálníma pistolema a tak dále, tak on nás vlastně nedokázal zaregistrovat. Tak to je samozřejmě, to je samozřejmě kritická situace. Takže první věc je medvěda zaplašit v podstatě. Jasně. Navšek. Signální pistole, pánovičky. Pánvičky, pánvičky nejlépe, ale ty moc se jako nenosíme na lodi, i když já bych třeba vzal klidně trubku. Vůbec bych se nebál použít trubku nebo hřebík na tabuli, kdyby takže to si, šlo. Takže umím si představit, jako polárního průvodce, který jde, má sáně a na sáních kromě pušky má trubku. To by bylo já skvělý. Zatrubím, já bych, ale já si, zatím, já si zatím normálně stojím. Jde o to, jde o to vytvořit, vytvořit hluk samozřejmě. Takže... a my to celkem i trénujeme v té naší společnosti pro kterou pracuju. Takže teďka mi zrovna psala kamarádka v Norsku, byli jsme v severním Norsku na tréninku a teďka nám psala kamarádka Viděla jsem osm lidí, který chodí s plastovými puškama a s řechtačkama. Nebyli jste to vy? A ono se to blbě trénuje, to, to potkání ledního medvěda. Takže tohle vlastně v tom odvětví, ve kterém děláme, tak my máme jedny z nejzkušenějších lidí na světě. Tak ty si prostě vzali bílej úbor, dojeli jsme do severního Norska. A šli jsme prostě na plán, kde byly různý stromy a různé věci, které mohly, mohly připomínat třeba mno, nějaké množství kamení, nějakou skálu nebo takhle. A vlastně jsme vedli skupinu. Žechtačka byla signální pistole, a ještě jsme objednali plastové pušky, které se nabíjí a vlastně stříví tak nějak reálně. A my jsme simulovali, jak to setkání s tím ledním medvědem probíhá a co bychom dělali. Jak vypadá v reálu? Setkání s ledním medvědem. Mm, když už fakt prostě... My to, my to, co jsem měl já, to nejkrásnější, tak bylo vlastně celkem jednoduchý, protože nám stál na okně, když jsme se ráno probudili. A vy jste byli ve srubu, ale. My jsme byli ve srubu, což je vlastně velmi, velmi jednoduchá situace s tím, že my jsme ho právě vyhnali tím zvukem těch pánviček a a vlastně praštili jsme ho oknem a já už jsem pak, ten medvěd teda zůstal stejně 2-3 kilometry daleko a jakmile jsme odešli, tak tu chatu zničil, ale tím, že vlastně byl, byl dostatečně najedený, na konci léta pravděpodobně našel karkas velryby nebo něco, protože to bylo v září a ten medvěd byl obrovský. Nebo nebyl obrovský, byl to tak dvouletej, tříletej, měl třeba 300 kilo, ale měl břicho na zádech byl opravdu... Byl prostě oh, byl, prostě, byl prostě přežený, tak to bylo v pořádku. No a potom je, potom je spousta, situací, spousta situací, kdy to tak jednoduchý není. Abych odpověděl na tu otázku, zastřelit ledního medvěda můžete ze vzdálenosti 30 metrů. Tak to už je ale kdo z koho, ne? To musí být perfektní střelec, když mám jedinou šanci. Vzhledem k tomu, že ten medvěd, že ten medvěd může běžet 50 za hodinu, tak je to celkem těžká situace, ale vy, když se vlastně podíváte kodně na YouTube, se můžete podívat na to, jak vlastně ty setkání s ledním medvědem probíhají. Tak pokud to není kritické setkání ve tmě, tak ten medvěd se dá dost dobře číst. Hmm. To znamená, pokud ten medvěd nejeví, pokud vyděláte hodně hluku a ten medvěd se stále přibližuje, staví se na zadní a chová se dominantně, pokud vidíte to, že ten medvěd je vlastně hubený. Tak v tu chvíli už se jako musíte připravovat na to, co by se stalo v tom případě, kdyby se přiblížil na 20 nebo 30 metrů. No, ale zastřelit takhle krásné zvíře nikdo nechce, že? To samozřejmě nikdo nechce, ale pokud jste profesionál, tak vy si vlastně tohle nemůžete pustit do hlavy. Vy, můžete, vy musíte udělat všechny kroky před tím, aby se to nikdy nestalo, ale jakmile máte medvěda takhle blízko, tak si vlastně vytvoříte, čáru v, vytvoříte si čáru v terénu a jakmile on přes tu čáru projde, tak musíte střílet. Což se ale ještě jenom, abych no. toto. Neděje se, to velmi, neděje se to velmi často, takže pro nás na hodě je nejdůležitější zbraň dalekohled a my opravdu trávíme během měsíce desítky až stovky hodin s dalekohledem v ruce a snažíme se číst terén, snažíme se, snažíme se zjišťovat, kde by ten medvěd mohl být a potom ty operace děláme tak, abychom se k tomuhle nikdy nemuseli uchýlit. Petr se ptá, jaké je obvyklé žrádlo pro vaše psy v zamrzlé krajině? Takže my teda ta společnost má 300 pejsků, což může znít jako obrovské množství, ale zároveň máme 9 guideů a každý z nich má 30, takže my jsme jako 9 malých společností v jedný velký. A obecně si myslíme, že ten pes by měl mít konstantní jídlo. To znamená, máme profesionální granule, který se, který se, liší množstvím tuku a proteinu podle toho, jaká je zima. A pak samozřejmě, samozřejmě ty psy mají takzvaný trýty, dobroty, který vy vozíte sebou. Pamasky. Pamasky, přesně <laughs> tak. A dáváte jim je třeba v polovině, v polovině tripu, když ujedete 20 kilometrů, tak je potom někde, někde dáte na řetěz a odměníte za těch 20 kilometrů. A to se opět mění podle podle množství tuku v těch pamlskách a podle teploty. To znamená, máme, máme lososy, máme tresky, máme soby, sobí maso, máme tuleně a máme velryby s tím, že jenom abych to upřesnil, tak na špicberkách je možné lovit tuleně a vlastně je to celkem ekologický způsob, jak, jak získat maso, takže můj šéf nebo šéf, který, který, vlastní tu společnost, tak i jeho manželka jsou lovci tuleňů, protože žili ve východním Gronsku a zároveň uh, v Norsku je stále povoleno lovit malé množství plejtváků malých. To je strašný teda. Je to otázka, ale bude to stejně. Stejně postupně se dostaneme do toho, že už se to dělat moc nebude. Já jsem antropolog, takže já se na to vždycky snažím koukat z víc úhlů. A v 70. a 80. letech bylo velrybí maso naprosto běžnou složkou norského jídelníčku. Teďka je to plný těžkých kovů, takže stejně to není nic zdravého a dělá se to spíš pro turisty, takže doufejme, že to skončí. Ale zároveň, když ty velrybáři jedou okolo, tak oni nám vyhodí ten nechtěný tuk. Takže aspoň už, když to zvíře bylo ulovené, tak se použije od ocasu k nosu. Takže já to jako nezastávám, ale to používáme taky jako krmení třeba. Mm -hmm. Onzo, já jsem ráda, že jsme tady vlastně zmínili tady tu část, protože ty, když nejsi tam, a teď se bavíme o špicberkách, o lodi, která putuje k různým odlehlým místům na planetě, kde průvodcuješ, tak seš tady hm. a děláš přednášky pro děti. Hm. Což je... Podle mě senzační věc, protože kdo jiný? Co ty děti nejvíc zajímá? Jaké, jaké děti to jsou? Komu budeme nechávat planetu? Komu budeme nechávat planetu? Je strašně zajímavý. Já mám nějaký projekt Zmrzlý světy, což byla výstava. Je to, je to vlastně přednáška pro dospělí a pak přednáška pro ty děcka, protože jsem samozřejmě něco chtěl udělat. A liší se to tím, jestli jste na základce nebo na střední škole, ale zaprvé ty děcka jsou fantastický. Já velmi často slyším takovýto, No tak tahle generace a tak dále. Vůbec se mi tomu nechce věřit. Poslední přednáška, kterou jsem měl na střední škole, na střední škole v Plzni, byla asi tou největším nabitím baterek a energie, který jsem zažil, protože ty studenti byli skvělí a vlastně je to něco mezi edukačním environmentalismem a nějakou motivací. To znamená, já se snažím, já si myslím, že se ochrana přírody nedělá úplně dobře a myslím si, že jedinou cestou je naučit to naše děti, které budou chtít přírodu chránit, protože nic, co se dělá pod tlakem, a nic, co se dělá takovým, takovým violentním způsobem, jako že se budete koukat na mrtvý medvědy a mrtvý velryby a budete si myslet, že to něčemu pomůže, že to budete sdílet na Instagramu nebo na Facebooku, tak to já si nemyslím. Já si myslím, že to musíme naučit mladý generace a musíme je naučit to, aby přírodu chránili, protože chtějí, ne protože musí. A u těch děcek mám určitě, mám určitě dojem, že je to zajímá. A druhá věc je motivace, životní motivace. Já myslím, že za slovou motivace teďka většina lidí schovává produkt, který se snaží prodat. A tohle je trošičku jinak. Já jsem odešel z téhle republiky taky z důvodu, že jsem tady nemohl žít kvůli společenskému uspořádání, kvůli politické situaci, kvůli tomu, co tady vlastně vidíme v přímém přenosu a snažím se motivovat ty děcka, aby třeba zkusili jezdit do zahraničí a zkusili se podívat jak to vypadá někde jinde, naučili se tam něco, co budou moc použít a pak třeba změnili tu naší společnost zevnitř, proto si myslím, že to potřebujeme. Když se někdo podívá na tvůj život, tak se říká, pane, jo, viděl nejkrásnější zamrzlá místa planety, strávil polární zimu sepsy, je to prostě fantastické, za všechno se platí. Určitě. Čím, čím platíš ty? Já platím asi osobním životem, určitě a teď se snažím být v Čechách. Tohle je moje nejstabilnější část života v Čechách, protože vlastně žiju na Šumavě, miluju to. Našel jsem místo, kde zestárnu, což je strašně... Uh, strašně moc mi to pomohlo, strašně moc mě to uklidnilo, ale z posledních 12 let jsem v Čechách vlastně moc času nestrávil. No dobře, ale našel si místo, kde se stárneš a co děláš, když se ozve ten londonovský hlas vlka v tobě? No, Když si musím... říkáš, tak tady už jsem doma, tady je to dobrý, tady ze stárnu a najednou prostě uslyšíš to volání divočiny. No, tak musí pryč člověk, no. Vždycky si říkám, že budu co nejvíc odpočívat. Já v tuhle chvíli vlastně mám většinou šest týdnů v práci, šest týdnů volna, no a z těch šesti týdnů stejně pořád někde vítám. Takže, takže ten hlas jako nejde, nejde umlčet. Tak... My jsme se tady v krátkosti snažili bavit se i o kráse. Něco si ztratil, dejme tomu nějakou část osobního života, co si získal? Já jsem získal asi nejdůležitější pocit, který člověk může mít, to znamená, že každý ráno vstává šťastný a vlastně ví, že veškerá jeho aktivita, to, co bude dělat, tak ho vlastně nesmírně baví. Což je ta cesta, jako smyslem života je dát mu smysl, že jo? a já jsem se přesto všechno dojení kráv a trhání třešní a, a ježdění se přím spřežením dostal k fotografii a dostal třeba k těm přednáškám, které mi dávají smysl a strašně jsem se uklidnil. Jako cítím se, cítím se dobře a to je podle mě asi jediná věc, která je důležitá, protože nemusíte jezdit okolo světa, nemusíte dělat všechny ty blbosti, co třeba jsem dělal já, ale ta primární, ta primární věc je, abyste se cítili sami dobře v sobě. Já jsem vlastně, já jsem vlastně utíkal. Já jsem se vlastně hledal. Teď, když na tím přemýšlím, to mě napadlo teď. To byl vlastně útěk a hledání sama sebe a hledání vnitřního klidu. Nic jiného to není. Hmm. Já bych mohl být v Plzni a mohl bych dělat v kanclu, kdybych se uvnitř cítil jako klidnej, což jsem se nikdy necítil. Uh. Ty hodně často cituješ Charlesa Bukovského, najdi něco, co miluješ a nech, aby tě to zabilo, což je takové fanfaronské. A co kdyby se to změnilo? Ještě to pořád platí? To Naprosto. No, nech, aby tě to zabilo? Co to je tam, ta Nech, aby tě to živilo, nebo nech, aby tě to vyživilo Ale prostě to do krásy. To je v dlouhodobém kontextu. To je vlastně najdi něco, co miluješ a pak s tím zůstaň a dej tomu tolik energie, že to s tebou zůstane prostě do posledních dnů. A já si myslím, že to nemusí být jako, nemusí to být nemusí to být tažný, tažný, uh, tažní psy nebo fotografie nebo něco. Musí to být jako ten oheň, co je v tobě, který ti pořád jako bude pomáhat se zvednout, protože to není lehký, jako nikdo z nás to nemá lehký, všichni si, všichni bojujeme s něčím, takže já to mám, já to mám spíš takhle, jako nestratit tu vášeň. Um, to je, já mám nějaké vlastnosti, které si, si snažím udržovat. To je jedna z nich, jako vášeň, vždycky, entuziasmus. A hrozně rád pracuju s naivitou, protože já jsem jako naivní a když mi občas někdo ublížil, protože jsem mu věřil, tak jsem si myslel, že naivita je blbá. Ale naivita je nejlepší vlastnost a nás vrací do dětských let. A díky naivitě můžeme snít a díky snění můžeme dělat velké věci. Jan Hvízdal, dneska můj host, krásná tečka, oheň od polárníka, to jsem nečekala na závěr. On se děkuju za návštěvu, přeju šťastné cesty a ať se ti daří. Taky moc děkuju. Hezký den. Lucie Výborná, přeje hezký den, ať se daří i vám.